Zdravím všechny Minecraftáky, Minecraftáčky, Minecraftata a všechny ostatní. Vítejte u dalšího v Minecraft Boxího videa. Já jsem House a tady přede mnou stojí kdo? Navará, čau lidi. Tyhle, ty bys s tou odezvou měl něco dělat. To je šílen, to je šílený. My tady s Danem jsme na serveru minuj.cz, jak vy už asi víte, je to server samotného velkého, opravdu velkého, Minecraftáka. Tentokrát se nám to tady dneska pěkně sešlo, že jo, Dané, kolik je tu lidí? 2, 4, 6, 7 je tu Joker, Gordon, Novada, Nosik, Butch a kdo to je? Liam Light, pane bože, to nevím ani kdo je, ale to jsem to ještě ani neviděl, se musím přiznat. Každopádně, je mi to v podstatě i jedno, já jsem si skoro jist, že každý, kdo tu je, myslím si, že je ten server je postavený na tom, že každý, kdo tu je, musí buď krafáka něčím svědčit, aby ho tam vzal, anebo se vždycky za ten, kdo tady hraje, za něj zaručí, jako já třeba za Dana. Dane, my jsme si na dnešek něco připravili, tak nám řekni co. No, dneska budeme vytrolit Pedra. Jo, Pedra, já myslím, že Pedra všichni znáte. A je to můj velice známý, no kamarád se dá říct, ale my jsme se ho připravili vytrolit, uvidíme jak, a my se mnou vydáme do dolů na potřebné věci. Já ti sem dávám nějaký bordel do bedny, no, jenom ti no, sem dávám. To je no ale čup, jdeme. My jdeme teda do dolů, natížíme si jednu potřebnou věc a jakmile uvidíte tu věc, tak už máme jasný, co budeme dělat, ale dneska si to vychutnáme, protože dane začali jsme točit 2053, pamatuj si to. Nicméně, dneska je pátek, že jo, Dané, a vy až video uvidíte, tak bude sobota 27.10. A Dané, co se děje zítra? Zítra jdeme na CraftCon. Ano, přesně tak. Ty ve ten vesičan úplně blbý. Jo, už jsem s ním, ne, já ho furt tlačím před sebou, ne, kde, kazem vzal? Ne, je na hlavě. Dobrý. Počkej, jdeme dolů. Zítra je CraftCon, takže to znamená, že video bude uveřejněno, až my s Danem si budeme válet čunky někde na CraftConu a vy buď budete na CraftConu, takže video uvidíte až někdy potom, anebo budete si doma. Takový je život, ale aspoň se budu snažit právě to video vydat právě v tu chvíli, když my budeme na CraftConu, aby vy, co jste doma, jste měli na co koukat, protože livestream zřejmě nebude. Dane, pane, já jsem se zakašlal a se omlouvám. Dane, co to právě těžíme? Dane, obsidian. Přesně tak. A jak je vám všem asi jasné, toho dneska budeme potřebovat opravdu hodně, protože, jak už vám je asi jasné, bude to velice nepříjemný troll a to, že kolem celého Pedrova domu chceme postavit kosku 1000x1000 bloků z obsidianu. Co Dané, myslím, stihneme to dneska? No, možná jsem tam nějaký portál ještě tam uděláme, jo. Ne, dneska to asi nestihneme, ale... Asi ne, no. Ne, já si jsem všeobecně nechcem stavit kosku, ale chce mu to tam pěkně zaobsidianovat a uvidíte, jak to bude. Já doufám, že on to video neuvidí předem, i když zítra s ním jedu na Minecon, takže se to o tom nesmím nějak zmiňovat, ale předpokládám, že... ty jsi mi prošel kolem grumbáče a zašel jsi mi kopání. Předpokládám, že nebude nadšen. Ono vlastně ani nejde o to. No, když uvidíme. Samozřejmě nebudem to zase nějak přeháním, čo všeho moc škodí. Jak jste například, nevím, jestli jste to viděli, ale když Joker trolil krafa tím, že mu zasypal... Ježišmarja, ale já se nejpřemýšlím, jestli jsem něco neprokec. Jestli náhodou to nemá další. Takže zapomněte na to, co jsem řekl. Nicméně... Teď nevím, co jsem chtěl říct. Jo, všeho moc chyba, tam je pod tím láva. Jo, takže tam nebudeme přehánět. Takže my jdeme ještě někam sem, tady je obsidian. My totiž ještě asi nahoře máme 11 kyblíků lávy. To jsme si taky mohli vzít ty kyblíky sem. A tady jsme si... Vodu, no. Vodu máš, nebo kyblík nějakej? Lávy tam mám 11 kyblů, ale kybly ty tady u sebe nám, že bychom si mohli vzít tu lávu sebou, no. Ale hele, tady odkopen tohle. Aby měl každý, tak když budeme mít 20 obsidianů, tak si myslím, že to bude stačit. My jsme samozřejmě, tohle jsme si klidně mohli udělat, bacha, tady už je láva zatím. Au, sakra. Jo. Tak, máš ještě to? Tuhle řadu můžem zničit, tak jsem to vyčistil. Máš tam nějakou odemčenou bednu s těma kyblíkama nebo zničenou, nebo nevíš? Nevím, ale ono je to jedno, hele, tady si nakupujem každý tak 20 kousků, bacha, tam na to mi patří láva. To je hrozně rychlý, to je efficiency 4, jo. No, to já mám asi trošku, já jsem měl co, já mám unbreaking 3 a efficiency 3. A ty bys nám tady mohl říct, od jakého skvělého borce týpka a nejlepšího prostě týpka na světě si dostal ten tvůj krumpáč. No počít to zase krumpáč jsem si udělal sám. Jo, vlastně ty jsi mi dal diamanty, no dobře, ne, ale já ti ještě. Já to ten, jo. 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 Ne, to. Já jsem to tebe nechtěl, já jsem to tebe nechtěl, jestli to pamatuješ. Fuck, já jsem si to. Kecáš, určitě, já jsem tě určitě dával.
Nedal. Ty vole. To No tak dobře, tak na co, ty homemade. už si fakt udělal tři pacha, já potom, je, ne, bacha. Tak teď málem Jo, viděl zahynul. jsem ho. Teď jsem si málem zhynul. Mně šlo o to, že fakt jsi už stihnul dělat Že? třicítku, jo. Jo, ty jsi byl u mě Jo, v té jsem měl trapce. třicítku trapce, že jo? Jo, a Jo, u koho jsi byl kdy v to trapce, no, jsem byl? to nám řekni, no. No, mohl bych trapce, jo. No, vidíš, no, prostě skvělý, Půl no. hodiny jsem tam musel stát. Jo, Idiot. ne, nekvalitní trapka. Tak hele, kolik máš obsidianu? 17, to vytěžíme celý. Já už jsem, já mám 20, ale to už asi stačí, že uděláme ještě, budeme mít 50, a to ještě snad ani musíme toho chudáka Petra taky šetřit, to přece nemůžeme takhle, takhle chudáka, proč tam zpátky. Tak, trefí zpátky. Já ještě nemám 20. Tak šup, tak šup, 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 Asi šup. ještě bez zálohy, tak 25. Tě podkopu. Ty jo, víš, musíme chvátat, musíme chvátat. Každopádně opravdu je zajímavý, že když se na ně zamyslíš, tak fakt lidi zítra budou na tohle video koukat. Já fakt nevím, kdy ho vydám, jo. Je možné, že ho vydám, když budeme s Petrem sedět v autě, nebo když budu, já nevím, někde odpočívat na Kraftkonu, ale možná, že třeba v tuhle chvíli si budeme podepisovat někomu, nebo bohu, co budeme Nebo dělat. když já budu blogit v Praze a Dál budu budeme blogovat vidět v tam. Praze a hledat, jak je to, Káce nebo Hradská? Káce, Novodvorská, myslím, že. Novodvorská. Fakt, já jsem Novohradská. No, Novohradská to byla, jsem si myslel taky, jenom, že nic takového neexistovalo, tak jsem si myslel, že to je Novodvorská. Aha, tak ti budeme věřit. Vydlačíme ho nahoru, pojď. Jo. Kde? Tak, my si teda ještě, já si jdu pro ty kýble, jdu si rychle pro dva kýble s vodou. A někde tady uděláme improvizovaný, ten z toho lávčka, já jsem mu ty kybliky s tou lávou. A ty bys nám mezi tím mohl. Asi tady to vemu kyblík z vodu, tady máš je, já ho beru. Jo, dobrý, tak já si tady někde naberu, počkej, tak já si tady někde naberu vodu. Kurva, jsem za blbě. Ach, ježiš, já jsem se, co jsem to řekl, já jsem chtěl říct, sakra. Jsem, ježiš, Jo, já jak jsem tady s no. Danem, tak si vůbec nekontroloval, se omlouvám. Počkej, tak tady to uděláme, pojď sem. Asi vyčeřím nějaký torečky ještě od tebe. Ta No. naučí, já udělám úplně nesmysl. Když nevím, Tam jestli se mi to přišel. tady tím Uber lopatou podaří vykopat. Jo, ty máš Uber lepatu, jo, hej. Jak to uděláme? Uděláme to všechno najednou, asi jo, tak počkej, teď tam tu vodu hlavně nelej. A dáme to takhle. Škoda, že voda nedělá ten nekonečný zdroj. Teda láva, že nedělá nekonečný zdroj, to by bylo No a moc. je to škoda podle mě, nevím proč. Jakože asi by to bylo zase asi až moc, nevím, no, jakože asi až moc, když stejně jako s lávou by to mohlo být i s vodou, že? A přitom voda je jakoby ještě jednodušeji sehnatelná než láva, že jo. Nevím proč, no, počkej, takže No tak, snadněji nevím. No ne, jako že vodu, že jo, najdeš jako líp než lávu, ne? No vodu, jo, jasný, vodu, jo, ale já jsem ti rozměl, No, dobrý. možná jsem to řekl, ale jako, ty mě znáš. A počkej, hele, že ještě 4 kýble mám, takže jeden, dva, tři, čtyři mám, to krásně vyšlo, no a už to můžeme zalejit. Pamatuj si na Tree of Knowledge, nebo co to bylo, jak jsme to tam dělali, a ne, dobře. Pamatuju, no. Počkej, zase to nebude To zpátky. byla tvoje Já chyba. si ber. Tak, kopeme. Kopu. Kolik budeš mít teda celkem? Asi potom, co to nás Já mám asi vykopem. 21 plus tohle, no. Takže každý tak No, 20. 30, no. Budu mít 30, až to vykopu, to je leprté. Tak taky v Ten je můj, restauraci, ten je tak se můj, ten je chválí. můj. Máš ho? Asi, já nevím, kolik, já mám 26, tak možná jo. Já mám 31, jo, tak ten mám ho já asi. No, nevidíš, prostě. Ale začal jsem mu kopat dřív, počkej, já tady zasypu tohle. Nezačal. Sakra, nemám písek. Máš písek? Zazadili mi tady tu díru. Nemám. Sakra, tak Já jsem nemám. zel. On Jo, tak grejl, on se možná přále. spál v té lávě. No, to je no, tak asi už můžeme vyrazit na cestu, počkej, uklidím kyblíky. Obsidian máme, ještě teda já vezmu, nebo udělám nějaký cedule, aby jsme mu tam mohli napsat nějaký pěkný vzkaz. Ježíš, co mi tady děláš? Tak, vezmeme tady kyblíky, jsme tady, jo, kyblíky už jdou taková, to je krása. Ten kyblík s vodou mi tam můžeš dát. Ježiši Kriste! Vypadni, vypadni! Takže tady vidíte, jak krásně Dan spolupracuje. Tak, udělám rychle cedule. Cedule jdou stakovat nebo nejdou? Cedule jdou. Takže tady uděláme několik cedulí. Tak, rychle, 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 tak. 15 cedulí jsem dokonce udělal, tak to jsem ani nechtěl.
Když jsi tam měl ty, když jsi měl tak cedulí, nebo 16 cedulí, jsi tam měl pevně. Jo, 4. Tak mu tam ještě Naště někdo bylo 16. 16, tak Tak, Stevek, ještě se vezmem Stevek dýně, protože... Ježišmarja, se z té picnu. A oni jdou cedule jdou stakovat jenom po 16. Tak, vezmeme se ještě stak dýní a vyrážíme na cestu, že teď to obejdem a nevím, šup, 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 jídlo máš? Mám, melouny. Tak já tady to si právě pak Jsem upravím. vegetarián v Minecraftu, protože jsem tady asi nic jiného nesežral. Už melou. No a už jenom asi, tis, už jenom asi 2000 bloků a jsme tam. No, tak aspoň bude čas. Už jsme zničil dveře. Dobrý. Nezničil. Ne, při skřípli. Tak, jdeme, ty teda jsi říkal úplně rovně tady odsaď, viď? No doufám. Ty si říkáš, že tady rovně. Já jsem to neříkal. Já jsem to neříkal. Každopádně, tohle je taky takový speciálek, vlastně včera byl speciálek, to byla ta mapa s těma zombíkama a dneska je to taky takový speciálek. Já vždycky mám pocit, jakoby, že už ty zajetý pořady prostě se najíždí do toho stereotypu, tak si myslím, nebo ne stereotypu, mě to baví, ale vždycky si myslím, že je dobrý nahrát něco takhle speciálního, že my většinou my s Danem prostě takhle sedíme a říkají, jo, tak my mohli jsme něco natočit, jo, tak něco natočíme, tak jo. Chtěli jsme natočit další díl, Jo, že jo, z jo. Minecraft.cz, což je ten server, který jsme ukazovali, ale bohužel jim nefungovala mapa, takže my bychom se tam nezorientovali, takže což je to měli za výpadek, něco kvůli harddisku. Jo, hard disk crash, myslím, že tam se něco No, takového, no, že je dočasně to se stane vypnutá. každému, takže určitě o to nepřijdete, ten nepříště to s Danem zase natočíme, ale ne, nepřijdete o to, prostě jednoduše jsme místo toho točili toto. Takže my jdeme furt rovně, když tak Dan má napsan souřadnice, tak snad toto. Snad Jo, jo. to najde. Jo, jdeme Jo, dobře. dobře, super, tak. To by bylo blbý, kdyby se třeba teď Pedro připojil. I když on mi několik, on mi volal, je to asi hoďku zpátky, mi volal a byl tam slyšet, se někde chlastal. Ne, Pedro nechlastá. Ne, byl někde mezi lidma, takže pravděpodobně počítám s tím, že nebyl doma, takže přijde až někdy dlouho. A co je blbý, tak já s ním zítra pojedu. Počkej, co to tamhle je? Počkej. Pojď sem doleva tady. Já s ním zítra pojedu na ten Krafkon, tak tebe být taký Pedro, počkej, já se tady půjdu jenom na mobil a zveřejním si video. Jo, a Pedro jako, no a Houzi, co si nahlo, co nahráváš za video? A já, no jenom jako video z Mainu a Pedro, jo, co to bude za video? A já, no jenom takový speciální video, určitě se na něj koukneš, až budeš doma nebo v práci, jo, tak já se kouknu. Kam jsi Za šel? tebou. Taká Kam jsi vlajka, šel že jo. tady? Co to vlastně je? Jo, koukám. Vypadá to jako Jo. jakási vlajka a... To je spawn? Je to spawn, někde je spawn. Ježíš. No ale to je pěkný Jo. teda, tak to určitě Pěkný, ale to předpokládám, že tady to nebylo, dělal ne? Ta vlajka Joker. česká. Ne, nebylo, to se dělal i Tady to s nebylo, těma ne? sloupama. Předpokládám, jestli, že to dělal Joker, pokud ne, tak to udělám buď Nosík, Roupík nebo Gordon. To jsou taky naši nejaktivnější hráči, které pokud se na to koukají, tak je zdravím. A všichni jsou šikulové strašně. Strašně aktivní, což na nich obdivuju, protože já jim můžu tu aktivitu i jenom závidět, ale to je moc pěkný kopec. Tak, dělej, dane, dělej, dane, dělej, dělej, už jdeme, rychle. Počkej, musím se najíst, Prostě, trochu. to je zdržení, prostě. Jako bán, ty ve. Počkej, moment. Kde se? Už tě Lenovo, vidím, tutí. Pánenova, da. Nemáš na to práva. Jo, not FPS to do command. No! No, ale já teď už vůbec nevím, jestli jdu rovně, nebo ne, jdeme rovně. Nejdeš, tady rovně to je. Doufám, Já že jsem já jsem vůbec nevzal, měl já vůbec souřadnici, nevím, jo, tady. třeba. Jo, ono to nebylo to v zimě, no, to je pravda. To je pravda, no, kvůli tomu tvý, kvůli to je kvůli tý vlajce, no, kvůli tomu, no. Takže si to celý zkazil a Oh. teď si spadl do kláda, Chata mě díra. no. Takže dále, co si musím pomluvit s krafem, jakože krafe, ten novada na tom serveru. Už se za ně nebudu zaručovat. Jo, to už jako zavadem. Ještě jasně někdo lepší tam jeho hnusného dogu, co to Až to nějaký důle. No tak to mám. můžeme být. Hnus najdu. Když si necháváš stromy ve vzduchu, tak... Hele, kudy rovně, O, jaký ne? jsem nechal Kde se psát. flákáš? Kam jdeš? Tady je rovně. Ty máš ten točí smysl, no teda doufám, že No ano. ne, že já nevím, kde jsou hranice. No prostě rovně, že jo, No ale furt rovně. Prostě nezatáčí teď ale doleva. jdeme úplně doleva místo toho, aby jsme šli doprava, teda místo toho, aby jsme šli od toho. Ne, jdeme furt rovně. Kecáš. Fakt. Jo, Já bych řekl, fakt. že normálně tam ti Jo. fakt, jo. No tak to fakt můj orientační smysl Jo, pecá, jo. já bych řekl, že úplně... No to nechám se vlastně řídit podle tebe. Si to pamatuju, poušť, zima, poušť. No dobře, dobře, Pak by se měli prý bokovat nějak Google, možná, myslím, že nejsem si jistý. A.
pak tam budem. My jsme měli máknout, to už jde docela dlouho. Šup, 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 šup. Že no ono... Máš zapalovat, nebo nemáš? Ten samotný troll uděláme rychle, takže... A vesnice, ne? Předpokládám, že kontrolovat nějakou kovárnu asi ani nemá cenu, že to je určitě vybraný. Já to zkontroluji si. Dříve. Kovárna, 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 kovárna. To je hezká vesnice, ale tady pěkně. Jsem... Dobře vygenerovaná, celá hodně polí tady je. Abych stej... To je kovárna. Tady už ji vidím. Ne? Ne? Tady není. No, jde, dve... To je v každý vesnici kovárna, ne? Cože? A není v každý vesnici kovárna? Ne, asi na tom záleží asi. Chyde zombík to dnes, nebo co to je? No, to je vesničan. Já mám ten nechřep, tak se nepoznám. Slendermani nahoře i vedne, to se mi nevěděl. Myslíš Endermani. Endermani. Slendermani. Trošku chybím, trošku sáčko, trošku by museli být menší a trošku bělej, by museli mít hlavu jinak. Jak je to celý Slendermani, pravdu. Tak co, jdeme správně? Moment. Jo, jdeme. Šťastí z kostiček. Fakt, jo. Sakru, jsme možná byli střih, no. No tak aspoň uvidíte naši cestu, ale myslím, že vy místo střihu můžete použít jaký to kouzelné tlačítko přetočit. No, ale snad se blížíme, no. Ty bys nám třeba mohl říct, jak se těšíš na zítřejší kraftko, nebo vlastně respektive na dnešní, no, když to video uvidíte dneska. No, těším se dost, no. Co no, ty? Asi tam ani nepojedu. Ne, tak asi se těším, no, jakoby, že jsem zdravý, jak to bude, protože ve finále nevím vůbec nic. A hlavně ještě... Jsem zdravý, no, ještě budeme muset dneska pro vás včera sepsat vůbec ten, sepsat. Máme to chtěl sepsat. Mám tu dvouhodinovou besedu, kde budou všichni tady ty lidi, nebo ještě nevím, kdo tam bude, jedna tam asi nebude. Jsi moc malá rybička, nevím, jak to. Ne, uvidím, kdo tam vůbec se bude chtít ochotný a nebude ochotný. A prostě tam je taková ta beseda, 2 hodinky, budou tam ty lidi sedět, počítám s Krafem, s Pedrem, s Gogem a tak podobně. A budeme tam se jim musí ptát na různé otázky, možná už teď vám můžu říct, že to bude rozděleno do 3 částí, že prostě první část se budeme mít o Minecraftu, druhá část o takovém tom osobním životě trošku a o jiných hrách a ve třetí fázi se budete moc ptát nás, jakoby všech a jakoby já nevím, jak to nazvat, jako možná by se dalo říct, že to budu jakoby moderovat, když to asi možná dost dnešné slovo, prostě jednoduše se těch lidí budu ptát, no. Takže musím ty otázky ještě vymyslet. Samozřejmě původně jsem to chtěl tak, že asi týden zpátky si ty otázky vymyslet, ale samozřejmě dopadlo to tak, že dneska o půlnoci tady ještě budu řešit, kdo má tiskárnu a kdo nám mi to vytisk, protože já jsem si tady přinesl jednu tiskárnu a to vůbec nevím, jestli bude fungovat. Takže... Když si kupoval ty barvy, nebo tam ty nebo nekupoval? Ale já nevím, jestli se bude fungovat. Takže počkáme na daníka, až nás doběhne. A už se snad blížíme, tyjo. Zatím na jasnici nejseš na jezdený. No ale jinak se na zítra, ještě jinak se blok, na zítra vlastně, těším, no. Já jsem docela rád, že zase takový jakoby jinak přednášky nemám, čas tím pak fakt jakoby vyloženě jakoby starostí hodně a tak. A Creeper. Mhm. Ale zase jsem rád, že mám aspoň tu besedu, že to tam bude aspoň nějak na úrovni, doufám. Možná tam asi nepřizvu ani Ježicha, ani Cvrčka, nebo jako taky občas by z toho zase udělali frašku jako minule, kdy celá debata včetně mě se shrnula jednoho velkého dvojsmyslu. takže aspoň víte, kdy a kam máte pozdávat Ježicha. Ty už se blížíme, už jdeme fakt strašně jak dlouho. Jo, už se docela blížíme. Už asi 300 bloků jsme tam. Skvělý. Tak to je krásná mítinka. U nás možná to už to bylo, to by bylo fakt fajn, ty. To by bylo fakt fajn. Triple je volné a Jok nám píše, což nevím, jestli úplně víte, nebo asi pokud se dáte nějaký jiný videa, tak to tam určitě někdo říkal. Ale tady myslím, ty vole, já jsem spadl až nikam. Gordonovi se tady na serveru někde... povedlo, no tak například, tak nám řekni, co jsi dělal, ty dreváčku. Já nic, já jsem spadl se úplně, co nejde upřešlo do té díry prostě. Já jsem furt rovně a furt jsem padal hloubša. Ještě jsi se nezapadl. Upřed, nevidím tě. Jo, každopádně jsem chtěl říct, že Gordonovi se tady na serveru podařilo postavit triple spider farmu XP.
Takže hele, už asi vidíme Pedro Bráček. Zatím teda je to, myslím, jedno z nejúčinnějších trapek, co se mu teda povedla. Každopádně v 1.4 už prý to snad nefunguje, takže že jo, teď už 1.4 vlastně vyšla a chudák akorát čeká na chvilku, kdy mu vyjde ten, jak se to jmenuje, Craft Bucket, říkám to správně. Tohle ty. Krát No, že buky, no. Pedro tady znovu předělává tu A vesničku. jsem se směl. Ono možná trošku si naspoilujeme, protože možná chudák Pedro ani nechtěl, aby to někdo viděl, protože možná přetáčí. Každopádně já si myslím, že Pedro ty svý videa obohatí tolik tím svým komentářem, že úplně jedno, jestli tady má postaven tohle nebo ne, a já vám to ukážu nebo neukážu, protože si myslím, že ty videa jsou hlavně o tom komentáři, než o tom, jestli tady má něco postavního nebo ne. Jak se tam dostal? Kobl jsem na dala, přeskočil jsem ho. A to udělám takhle. Tak, teď mi tady postavit. A hele, jak my to uděláme? On tady, já bych byl rád, kdyby každý dveře, co tady v té vesnici má. Pojď, pozor, já ti to ukážu. Ty a on to, počkej, No. ale. Ty jo, teď on to tady úplně Co? ale předělal. On tady dělal totiž úplně něco jiného. To takový chovci tamhle. On to totiž tady měl. Vidíš to, ty vidíš tu No farmu tamhle? právě, ale. Koukni se, prosím, ještě nebo pojď někde v okolí, kde máte nějaký padák. Teď on to tady měl úplně jiný. A že by to všechno zbořil a začal Já znova? se podívám, no ale... Se mi fakt nezdá. Tam už fakt nic nebylo, zkus se podívat, jak ty kice tam dozadu jedině, jestli No a něco vidím na ještě. mapě to nevidíš? A tak ani otvírám, že mi to laguje, když mám otevřenou. Jo, mi se to taky úplně laglo. No ani se na něj okolí No tak vůbec. je to asi ono, tak jenže on tady Jenom měl tady tak z té to není vesnice. možný, teď on tady měl ten barák jako blázen a. No já fakt nevím, A vůbec nic, jenom ta kytka doufám, tam že je a tohle. farma. Čili tadyhle vlevo ještě něco je. Vlevo je ještě asi ten jo, ten jungle dungeon tam je. Tak já si dám ještě pauzu, se omlouvám za to, že to teď vidíte. A kouknu se. To by bylo fakt trapný, kdyby to ty. No tak on to asi změnil, protože podle mě tohle je fakt ono. Ale. Myslíš, že jako že odstěhoval, protože nejsou tady On tady bedny, měl jsou fakt tady barák bedny, jako koukáš blázen, se. tak já nevím, jestli to má třeba v podzemí. Podívej se bedny, Ale jestli tady něco má, tady má asi protože... pod tím, či tady má nějaký skleněný ty. Je vidět, že něco má v podzemí, vidíš, tady pod tím. Počkej, jak já se tam to prokopu takhle. Au. Aha, tak tady nic nemá. Sakra, tak já nevím, jsme vůbec u Pedra? Ty si říkáš, že je to tady, jo? Ale jestli se neodstěhoval někam, protože ani bedna tady není ani jedna, jenom ta, nebo jedna bedna. Sakra, A já mu všechno to tady rozbořený musím asi nechat, ale vlastně. bylo. No já nevím, no každopádně nevím, u koho jsme, takže, ale já bych fakt řekl, že u Pedra. A koukej, uděláme to následovně, tady jsou po každý dveře, počkej, najdi si nejdřív ty baráky, kde jsou vesničani. A vždycky tam dáme takhle dolů obsidian a takhle nad to dáme dýně, aby to vypadalo Jo, tak fakt mi pojď dýně nějaký. takhle. Dojdi si domů pro mě, tam má v truhle. Nějaká žabukula. A to přesně uděláme a to si myslím je úplně ideální Díky. troll, protože vesničani nemůžu vylíst. A i samotný boření mu bude trvat strašně dlouho. A tady doufám, že jsme u Pedra, protože no možná ať už teda. Sakra, jsem tady dal blbě ten blok. Ať už teda trolíme kohokoliv, tak ho zdravím. A já doufám, že fakt, že jsme u Pedra, protože jestli ne, tak budu naštvaný. No asi jo, asi říká, že tu kytku tady má, ne? Tak je to tady, tak No to jsem snad. si právě uvědomil, ale já jsem to poznal. Jedním Aspoň bolečel snad. jsem si jistý, že jsme tady u ta ohrada, protože přesně takovouhle ohradu měl Pedro prostě. Se se budu se zeptat, nenápadně, až s ním pojedu. Fakt nevím. A ty ho mi zase takovýho toho. Ty ho fakt ale. No fakt jako jestli to zbořilo to, tak to se divím, že on to měl docela v pohodě udělaný. Hele, ještě mu tady zazdíme. Z čeho měl postavený ten Nějakýho barák? sandstone asi. Z čeho měl... Tak počkej, tady mu ještě uděláme tohle. Počkej, ještě to nezadělá, vy? Počkej, já se potřebuji dostat tam. Ale tady má pistoly dokonce nějaký. Počkej, Asi bys mohl dostat pro vodu, že jo? Nějak. tak já tak rovno. Počkej, já potřebuji, jo, takhle. Tak, jo, a oni nesvítí, počkej, já mu udělám svítit svítí tady pár.
Počkej, jak se dělá svítící pumpkin? Jo, takhle. Jeden. Já to na tu torečku, bych měl pod to Dva. nebo na to, tak nevím. Tři, A čtyři. zombík. Sejmy, ne? No, teď se k vesničanům nedostane, Hodně zombík. viď? Jo, Čumtáme, ale mně přijde, že tady se je. vždycky prostě spawnou nějaký vlny zombíků u těch vesnic. A prostě a... Já tady, pojď se podívat jedno v tomhle baráku, co tady se nás spavnovalo. To je prostě... Pět No jo, zombíků, asi a prostě jsem já jsem zrovna se na tady to taky dodáš včas pět zřekl, že to není zombíků. možné, ale podle mě to ani není plugin, ale prostě nějaký bug, nebo já nevím, fakt se mi to prostě taky stalo, že prostě najednou se mi ve vesnici objeví prostě invaze zombíků a nemůžu s tím nic dělat. Prostě nebo jakoby jo, oni je zabijou kolemové, že jo, ale je to hrozný. Tak, tady Zajímavý, máme no právě. krásně, upravíme teda tu jeho fontánku. No teda fontánku, studnu. Čekaj, tady musíme okopnout ještě tohle. A Ne, ty jsi tam ukop schody, jo, ne? Máš počkej. schody? Bo ty schody jsem nedoskopuju, že jo, vlastně tyhle. No, to víš, dřív to tak bylo. Teď mu je tady vrátíme krásně zpátky. Jo, přesně tak, ještě musím dát zpátky ten plot. Jo, parádička. Počkej, co dělej ty? To myslíme ty, aby jsme v provodu, že jo? Počkej, proč se mu to nevrátí zpátky? Jo, už. No, ale Vrátil. paráda. Ještě... A se dopojí jak ty farmě, ještě pojďme se tam podívat. Jo, 8 životů, to je tady fakt ty zomoně. Já ještě přemýšlím, co bychom tu navěl. Já musím ještě sem napsat nějaký cedule. Čekám, obrnou se takhle na tu křižovatku. Mě zabijou ty zombíci, mě zabijou. Máš meč? Mám. Tak Mal ahoj. HPček. Doufám, Upadnou meč, ty že jsi to zombíka střík. jsi Pedro. Nějak to tu nepoznávám. Co píšeš? Přesně, nepoznávám. Doufám, Shit. že se ti líbí. Se ti líbí. Čekaj, takhle to napíšu. Sakra. Nový upgrade Upgrade. dveří. Ma de by house plus hovada. Chceš tam být? Jo, Jsi fakt já napsal? myslím, že být. Plus no va. Ježíš, jsem tam napsal plus sakra. No va da. Čekej, na tomu dáme ještě ty svítící. Tak. Jedna, dva, jo počkej, ale jak to uděláme? Já myslím, když je ten Halloween, vlastně to je pravda. Když je ten Halloween, tak to má, a jo, a Jo, to mi ani vlastně. nenapadlo prostě. Ale dneska v Guild Wars To splňu je halloweenský hodně a pravda. vlastně jo. Tak hele, tak ještě, Mě dneska vyjde no, update tak hele, do Team ještě Fortress obarvit ten Halloween. zbytek těch pumpkinů, co máš, tak je ještě osvěť. A takhle random mu to tu rozestavíme po serveru. Jo, dobře. Ať tady má krásný ten, krásnou tu. A jo, krásně random. Tak. Tyjo, to je ale fakt úplně stylový. Tak tady mu dáme poslední. Tak. Ty máš nějaký ten Hru takšpek nebo hraješ s tím základní. Hele základním? jo, takhle to je fakt bomba. A ještě mu sem někam napíšem. Oh, takhle. Hele, jak se píše Happy Halloween? Jak se píše ten slovo Halloween? Happy
Dvě L a dvě E, myslím, že. en. Dvě L a dvě E. Takhle. Dvě L tam jsou. Máš? Jo, myslím, že jo. Já přičkal jsem napsal lukla. Jo, ale hele, tak to se nám povedlo, tak to je helumínský trojobec, jsem z toho Jo, to je nadšený. dobrý. No tak to je super. Takže dámy a pánové, zbylo ti ještě něco, nějaký obsidian nebo něco takového? Já mám Počkej, no jednu postav. dýni ještě. Tak postav A ještě 7 jednu, aspoň obsidianů. zase dýni. Počkej, já postavím, já nevím, co postavím. Postav mu jakého panduláčka z No toho, nevím, jakoby nevím, co postav, jako dělat. kdyby si chtěl postavit No, golema, jsem chtěl, rád no. z obsidianu. No takhle, a tam už dej tu dýni nahoru, Ano, svítící. že A udělej mu tam já ruce. myslím, že už tam. A tady se slíbí, jak se ti Okay. mění ty item v té ruce. Já přesně jakhle. Já ještě ne, nemáš ten Jo. obsidian, nemáš, co? Já bych mu chtěl něčím udělat penis, ale bohužel Když ty mu oči posadíš. nemám. Tak, no to se nám povedlo, ale ještě mu tady jenom takhle pár z tom torči, který mi tady zbyly. A jo, to je parádní, z toho máme radost. A fakt jsme to vychytali, absolutně jsem si to neuvědomil, ale absolutně se to dá použít nebo jakoby pochopit tak, že je to prostě halloweenský event, nebo jakýsi halloweenský troll a strašně se mi to líbí. A tady vidíte, jak to dopadlo. Takže doufám, že autor tohoto trolu to natočí, pokud ne, tak aspoň vidíte, jak to dopadne. Jeho reakci si pak poslechneme někde extra. Já doufám, že se vám toto video líbilo, že se vám tady líbil i Dan, i když komu by se líbil Dan, že jo, pane bože. A těšíme se na příště, takže tady máš ještě co zase ty? Asi Čau, ne, mějte čau. se lidi. Čau.